Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešní pondělí, na rozdíl od toho minulého, kdy tento pořad být nemohl, protože jsem měl hosta, pana Hrábela, a myslím si, že to byl pořad velmi výživný, tak dnes ten pořad pro vás a s vámi tady je. Takže ještě jednou přeji krásný, dobrý podvečer. Co mě zaujalo minulý týden? V první řadě navazuju na Ivana Votavu, který hovořil o kandidátovi TOP 09 na senátora a to je Dominik Hašek. V roce 1998, když naše, náš manšaft hokejový hrál pod Ivanem Hlinkou v Nagánu, tak jsem je sledoval při každém zápasu. To jsem se ještě zajímal o sport. A když naši fantasticky vyhráli a přijeli do Prahy, tak mě zarazilo to, co tam řvali ti, ti sfanatizovaní příznivci, fanoušci, když vylezl ven Dominik Hašek. Hašek náhrad, Hašek náhrad. Tehdy už jsem si říkal, ti lidé nemají kapku politické vědom povědomí a politické vědomosti, jak můžou říkat, Co to byla nadsázka, já o tom vím, ale i tak, já bych to nikdy nevolal, protože prezidentem má být člověk reprezentující celý národ. Ten prezident reprezentující celý národ se ještě nenarodil. Aspoň tady u nás v republice, protože ani Tomáš Garik Masaryk, nebyl prezidentem všech lidí v Československu tehdejším, protože tady byla spousta lidí, kteří ho nemohli ani cítit. A to nehovořím teď o těch sudeckých Němcích, kteří začali dělat brajgl, abych tak řekl, okamžitě po vzniku Československa v roce 1918. Ten bylo 80. října vyhlášená Československá republika a 21. října se poprvé sešel ten kooptovaný, takzvaný provizorní jakoby kabinet a už tam prohlašovali němečtí poslanci těch sudeckých Němců, že chtějí vytvořit svůj vlastní stát. Takže o těch nehovořím, ale tady o těch roduvěrných Češích taky ho nemuseli někteří a byli i v tisku, byli veliké, veliké polemiky, ale přesto přeze všecko byl Tomáš Garik Masaryk prezidentem, kterého si mohli lidé většinově vážit. Znali jeho názory, znali jeho postoje, znali jeho politické směřování. U měj věděli vůbec ti lidé, kteří volali v tom 98. roce až k náhrad, věděli vůbec, jakou on má inteligenci, věděli, jaký je to člověk, nevěděli vůbec nic. <těk> Já považuji Dominika Haška za jednoho z nejlepších brankářů světa v historii. To je pravda. Ale o tom, jaký je to člověk, jsme se dozvídali později. Například to, že po skončení kariéry se dal na, tak, tak na nějaký ten florbal, nebo takový ten, ten ha halový hokej, nebo jak se tomu říká. A měl tam velké problémy, protože byl agresivní, zmlátil nějakého protivníka, neustále se hádal. Tenkrát se to hodně probíralo, v e, sportovní fanoušci si to jistě budou pamatovat. A ukázalo se, že to s tou povahou tohohle člověka není až tak v pořádku. Pak začal podnikat a všechno, do čeho šáhnul, zkazil. Dobře, řeknete si, Neměl podnikatelské buňky, protože na podnikání se musí mít vlohy, musí mít předpoklady. Neměl. Měl by tedy dělat něco, čemu rozumí. Třeba brankářského trenéra. Ne. A druhá věc, což vykresluje zase jeho povahu. A takových lidí je víc, ještě o tom bude řeč. Jistě si pamatujete, že v době jeho aktivní hráčské kariéry, byla v NHL dlouhodobá stávka za platy. NHL byla přerušená. Většina těch dobrých, známých, světově uznávaných hráčů z NHL, a bylo to ze všech, ze všech států, od Kanadů, přes Američany, Švédy, naši, tak jeli do stejně bohaté ligy, i když ne tak prestižní, a to je do KHL, do Ruska. Dominik Hašek tam tehdy taky hrál. To za to veliké peníze. Ostatně stejně jako Jarda Jágra, další a další. Jenomže Jarda Jágr o tom Rusku nehovořil. Hovořil o tom, jak se tam trénuje, jak se tam hraje a tak dále, jak, jak si tam žije. Ale Hašek byl nadšen, protože dostal hodně peněz. A on od jak živa se řídil zásadou, koho chleba jíš, toho píseň zpívej. Šel, šla doba... Haškovi došly peníze, neúspěchy, ztráty a nějak se potřebuje zviditelnit. Uvažoval dokonce od a hlavně při celu, přisát se na peníze od někud, tedy na stát. A přišla doba, kdy se začalo uvažovat o prezidentovi po deseti letech Miloše Zemana a najednou se objevil Dominik Hašek, který zvažoval, že by kandidoval na prezidenta. Jenomže mu to tehdy ti manažeři, spin rozmluvili, že by zřejmě neměl šanci. Ale v loni, v únoru, vypukla válka mezi Ruskem a Ukrajinou. V tom únoru tam ty ruské, ruská vojska vtrhla do tu Ukrajiny. Nehodnotím oprávněnost, neoprávněnost. Zkrátka, když přijdou cizí vojska do nějaké krajiny, je to agrese. Jestli opodstatněná nebo neopodstatněná, teď nechám vedle. Je to ale fakt akrese. O tom, že tohle dělají 200 let američani, o tom se nemluví. To je v pořádku. Ale okamžitě se zvedla vlna nenávisti proti Rusku a Hašek najednou zjistil, že když bude nenávistnější než na nenávistníci ostatní, že by ho to mohlo někam vynést. A tak na ty chlebodárce, které tolik velebil, že to je bohatá liga, že tam mají peníze, že tam mají dobré záznamy, že tam mají dobrou hokejovou úroveň, tak najednou se změnil v největšího rusobíce u nás v republice. Soupeří s tím bývalým europoslancem a předtím ještě senátorem a ještě předtím kovaným komunistou Štětinou který dostal jako jediný z českých, tehdy československých novinářů, povolení navštívit, fotit a popisovat, jak to vypadá na Bojkonuru. Nikdo jiný se tam nedostal. A potom to byl jeden z nej. Tak s tím souvisí právě s tím Štětinou teď soupeří až jako největšího rusobíce. Je to trapný. Člověk, který se zajímal o sport, nezajímal se kontinuálně o politiku, tak teďka tady dělá soudy. To je totéž, jako kdyby někdo soudil něco, co nezná tady sport, hokej, brankářský sport. A pak jsem si vyslechl a četl hlavně o tom, jak se bavila paní Pekarová o Haškovi, kterého zatopnula devět, zmrmu mocnila na to, že by mohl kandidovat do Senátu, až budou příští volby v Praze, za TOP 09. TOP 09 je na tom v preferencích stejně jako KDU ČSL. KDU ČSL se potácí kolem 2%, TOP 09 se potácí někdy kolem 2,5%. To znamená, že jsou to strany naprosto marginální, který by neměli šanci se dostat do sněmovny. A dostali se tam jenom proto, že udělali tu účelovou trojkoalici a dvojkoalici. A paní Pekarová prohlásila vážení tím, že za nás bude ve Senátu, když se tam dostane Dominik Hášek. Inteligenční úroveň Senátu se zvýší jeho přítomností. Tak nějak to říkala. Byly to zřejmě dva v úvozovkách nejinteligentnější lidi naší politické scény. Paní Pekarová, ta tam je, a Dominik Hašek, který se tam chce vecpat. Oba dva jsou to duševní giganti. Co slovo to perla? A já si tak jenom říkám, jestli pak najdou dost Zbyblej režimem zblblejch voličů, aby tam tohodle toho člověka, který kromě hokeje nic neumí, hokej uměl skvěle, byl nejlepší na světě, já jsem o tom přesvědčen. Jí dostal asi třikrát vezinovou trofej, to je trofej pro nejlepšího brankáře, asi třikrát ji dostal. Ale na co ostatní mimo hokeje šáhnul, tak to zkazil. A já, když jsem si tohleto četl, tak jsem si vzpomněl na dalšího giganta sportovního hokejového, olympijského vítěze z Nagana, Šlégra. Eh, Ten kandidoval a dostal se do sněmovny. Jenomže Šlégr zjistil, že je to jaksi práce, která pro něj není, na kterou asi nemá. A tak se vzdal mandátu. Odešel o tudy jako jeden z mála. Pro mne to byl mnohem inteligentnější člověk než Jášek, protože on se tam sice dostal díky svému jménu a díky svému hokejovému umění, však mu taky jeho kamarádi, a říkal to kapitán Mustva Reichl, že mu říkali Guma Schlegerovi. My jsme říkali Guma vždycky nejhorším velitelům za mého mládí na vojně, anebo kantorům, blbých na školách, že mají vygumovaný mozek, gumy. Ale Šléger prokázal, pro, pro, pro že ten mozek přece jenom má, takže se toho vzdal. Ale Hašek se tam chce dostat. Já jsem moc zvědavý, opravdu moc zvědavý, jestli se český národ trošku poučil z té své nesmyslné letargie, když umožnil vládnu vládnout pěti koalici, tedy lidem, kteří inteligencí příliš neoplývají, kteří vůbec nekonají pro republiku, pro zemi, pro lidi. Však už to hned po nástupu řekla ta ona zmiňovaná gigantická přemýšlová vědkyně Pekarová, že tato vláda není vládou, která by se starala o lidi. Ona tady není pro lidi. No samozřejmě, ona tady je Jenom proto, aby poslouchala příkazy a dělala to a taková opatření, která dostanou nařízena. A ta jsou většinou proti této zemi a proti tomuto národu. Jak to za jejich vlády dopadlo, si už řekneme všichni. Teď to víme všichni, takhle bych to řekl. Víme o tom, že na rozdíl od ostatních zemí po covidu, Česká republika je na tom ekonomicky nejhůř, má největší inflaci. Nejvíce nejvíce drtí ceny. Máme nejvyšší ceny elektřiny v Evropě, máme jedny z nejvyšších, nebo druhý nejvyšší ceny plynu v Evropě. Jsme jediný stát, který nemá přímý, přímý dovoz plynu z Ruské federace. A ještě se tím vytahujou. I ti Slováci mají ten plyn z Ruské federace. Rakušaní, Němci, v podstatě i Italové. Tito lidé se tam dostali jenom tím, že český národ jako voličský národ zklamal. A volil je tam. A vyhazoval hlasy. Do Senátu to je ještě tragičtější. Většina lidí Senát neuznává, je to vidět na volební účasti. Posledních v posledních senátních volbách, těch vždycky toho třetiny, se, každý dva roky se volí třetina Senátu. Tak tam bylo asi 16%, 16 voličů. To svědčí o tom, že ten senát je opravdu u lidí neoblíbený a nechodějí volit. No ale pak se tam dostávají ti lidé, jako je Vystrčil, jako je Němcová, jako jsou ostatní, co tam jsou, a s jedinou výjimkou, která tam je, a to je paní, paní doktorka Hamplová která tam má velmi nelehkou úlohu, podobnou, jako tam měl, jako tam měl Jarda Doubrava. A je to právě chyba. Proto se tam dostávají takový lidi a dostanou, jako je třeba Dominik Hašek. Já jsem zvědav, jestli si to konečně ty Češi uvědomí, že pokud budou stejně laxní a budou stejně volit, jak oni říkají srdcem, ale naprosto bez rozumu, takže tyhle ty zemi Opravdu nebude už pomoci. A proto prosím všech, všichni říkejte známým, kteří nás neposlouchají, je potřeba jít volit do toho Senátu. Já ho nemám rád. Já jsem byl proti Senátu od samého začátku. Dokonce jsem byl proti vstupu do Evropské unie, nehledě na to, že jsem byl proti vstupu NATO, do NATO. A Uh, Přál jsem o tom články do novin tédy. Byly to soukromé noviny, takže mi to tam vyšlo. A mm. tito lidé, co tam teďka se dostávají, tak tomu té zkáze České republiky jenom napomáhají. A když jsem viděl to, co tam vyprávěl Hašek, jak ta je ta, ta nenávist um, vůči všemu ruskému, když jsem viděl, uh, teďka zase přeskočím, jak pan pospíšil se šel zeptat na ukrajinskou ambasádu, jestli by neměli nic proti tomu, aby tady u nás vystoupila. A na Nětrpko světově uznávaná pěvkyně, která má tu smůlu, že se narodila v Rusku, ale ona většinu času žije jinde, protože je, je všude zpívá po světě. Tak tito lidé se tam díky. Naším vodickým hlasům dostávají. Prosím vás, nedopuste, aby se tam dostal další člověk, který bude jenom horovat pro válku. Tak, a teď to byl oslý můstek. Já jsem byl dneska ve Staré Boleslavi. Je to moje rodné město, mám ho rád, mám tam spoustu známých spolužáků, a měl jsem tam něco vyřizování a čirou náhodou jsem narazil na mého spolužáka ze základní školy. A tak jsme se bavili, chvilku jsme si tam sedli a bavili jsme se. A teď si představte, já jsem se taky ptal, co říká na to, že tam budou umístěni ameriští vojáci, protože Stará Boleslav bude jednou z největších základen amerických vojsk na základě té smlouvy u nás v republice protože ta kasárna jsou asi pro 10 tisíc vojáků a nejsou jediná. Jsou ještě dva objekty ukryté v lesích za vsadou boleslaví. V jednom tém areálu ukrytým v lesích tak je za prvé velitelství toho okruhu vojenské policie a v stejném areálu je i sledovací letecká sledovací služba, protože ty vojáci jsou modrém, která je napojená na ty špionážní satelity a přebírá z nich ty data za prvé a za druhé dešifruje ta data z těch špionážních satelitů té druhé strany. Ty jsou přímo podřízení Ramsteinu, tedy NATO. A tam budou zase ti američani. A třetí nejutajovanější obehnaný třímetrovou betonovou zdí a reál v lese ukrytý tak tam jsou už od dob Sovětského svazu a od jejich bratrské v uvozovkách pomoci v 68. roce, tak jsou tam vybudována podzemní raketová sila. Tehdy se říkalo, že tam byly SS-20, pak byli někteří, kteří tvrdili, že tam nebyly SS-20, jiní zase říkali, že tam byly SS-20 a dokonce, že tam byly SS-20, na které se dali dát jaderné hlavice. A teď si představte, co mi ten můj kamarád říkal. Jeho příbuzný tam dělá v tomhletom utajovaném raketovém silu, tam je několik těch raketových odpalovacích od, zařízení, tak tam dělal udržbáře. Tam je podzemí, jsou vybudována hluboko podzemí celá kasárna. Kromě toho jsou tam chladící zařízení pro ty rachejtle uskladněný je tam ubikace pro spoustu vojáků, jsou tam, je tam kuchyň, ošetřovna, nemocniční pokoje, ubytovny, sportoviště jsou tam. Zkrátka jsou to kasárna podzemí veliká. Ta se udržovala od 90. roku, tak se udržovala tato kasárna v provozu schopném stavu. To znamená, Byly tam uklízečky, které podepsali mlčenlivost, si neřeknou, co tam viděli. Byli tam údržbáři, technici, elektrikáři, byli tam počítačoví ajťáci, protože to je všechno na počítače. Byli tam vojáci, kteří to tam jako hlídali a kteří tam na tom tam pracovali. A teďka si představte, co ten, co ten jeho známý, nebo je to z rodiny někdo, nebo říkat kdo, tak on přišel a říká, tak jsem dostal výpověď. A ten můj známý spolužák říká, proč, co si proved? Nic. Všichni jsme dostali výpověď, včetně vojáků. Ti vojáci, kteří tam sloužili celá léta, tak všichni se pakovali o tamtuť tak rychle, že jim dokonce zavírali kanceláře a nesměli si o tamtuť už odnést ani své soukromé věci. Já jsem se toho mýho spolužáka ptal, no a proč to dělají? No protože tam budou Američani a ty Američani tam nechtějí mít jediného Čecha. Oni si přivezou i vlastní uklízeckou firmu, lékaře, kuchaře, takže teď se to předělává, celé se to předělává podle jejich plánů a představ na naše náklady a nebude tam sminět, být ani jeden jediný Čech, protože tam budou vozit americké rakety. Už předtím se ta odpalovací zařízení předělala z těch ruských na ty americké, protože oni jsou ty technologie trochu odlišné. A teďka jsem se dostal jsem od jednoho z našich posluchačů jsem dostal, dostal video v kde hovoří, premiér Fiela v nějakém rozhlase nebo v televizi, já teďka si nepamatuju, kde ale kde říkal, a pochvaloval si tu Česko-Ruskou smlouvu, protože on říkal, že to je pro naši bezpečnost zásadní věc, že tady budou rozmístěny americké, americká vojska, která si tady v, na, v námi dodaných lokalit vybudují základny. Tak to se včetně, a osadí je svými zbraněmi, včetně jaderných zbraní. To tam ten Fiala řekl. Jestli to bylo sestříhané nějak, a jestli to byl fake, já nevím. Nejsem schopen to pochopit, rozlišit, jestli to byl fake nebo nebyl fake. Je to ale, je to ale logické. Proto já jsem tomu nevěřil, než jsem viděl tento video, ale když jsem se dozvěděl od lidí, kteří tam pracovali a dostali okamžitou jejich pověď, a vojáci byli vyhození tak, že přišli normálně do služby ráno do těch kanceláří a už tam byli nějaký jejich vrkouni, tedy jsou ty vojenští, ty vojenští kontráši. A nepustili je tam. A zamčená kancelář ani si nesměli vzít svoje osobní věci. Tak na tom asi něco pravdy bude znova opakuji, nevím, jestli to nebylo nějak sestříhané. Dneska ti lidé, co umějícíma počítačema, tak to sestříhají takže to člověk, který není odborník, ani nepozná. Ale jestli to byla pravda, tak pak nevím, za co byl opakovaně odsouzen Ladislav Vrábel, když řekl jenom to, že ty F35, kterými musíme kupovat, tak se kupují jenom protože jsou schopni nosit jaderné zbraně. Tohle to by to potvrzovalo. Takže to je věc, kterou jsem se dneska dozvěděl. Další věc, kterou jsem se dozvěděl dneska. Martin Dukát mi pustil nějaký záznam, zase kolera, jak na mě, na, na mě blil a vyloženě vyloženě lhal. Víte, já se o něm už nechci bavit, je mi líto toho člověka. On má analytický mozek, co se týče zbraní, k encyklopedické znalosti, ale zároveň jeho povahový rys je takový, že nikdy se nikam nedostane, kromě minulého režimu a potom v NATO, a že všude všechno, všechno rozeštve. A ta nenávist vůči mě pramení z jedné věci jak tady tehdy říkal o tom hlasování, který bylo úplně mimo, mimo mísu, tak já jsem mu ho urazil jeho ješitnost do hlouby duše, když jsem mu řekl, že nikdy, nikoho, nikdy nikam nebyl zvolen. Takže se nikdy v praxi s volebním zákonem a s hlasováním a systémem hlasování nesetkal. Proto říká takové nesmysly, že ten, kdo se zdrží, tak zároveň, že podporuje ten návrh. Je to naprostý nesmysl. A na rozdíl od něj jsem řekl, já jsem byl čtyřikrát zvolen. Čtyřikrát zvolen, 16 let jsem tam byl. Takže za těch 16 let jsem se něco nahlasoval. Stejný volební hlasovací zákon je v parlamentu, v senátu i na nejmenší obci, to je stejné. A tím jsem ho, to jeho obrovské ego urazil. Tak ať si na mě nadává a lže. Nejvíc se smějí, když opakovaně říká na to Okamura, na to kapal. Kdyby jde byl líný a našel si někde moje články, když jsme vstupovali do NATO, tak já jsem v těch novinách proti tomu na tu brojil a psal jsem tehdy odkazem na prezidenta Václava Havla, který řekl veřejně, já jsem to tam psal tehdy v tom článku, že naprosto nechápu, proč se speme do dalšího vojenského paktu, když jsme se jednoho paktu, tedy Varšavské smlouvy, zbavili. A Havel tehdy prohlásil, že se musí zrušit Varšavská smlouva a tím, jak se zruší, takže nemá smysl, aby existovalo na to, že by se mělo zrušit taky. No pak samozřejmě otočil. No, a a tohle to já jsem psal. A on mi teď, bude budu říkat, NATO kapal. Člověk, který do, do roztahání těla ve dvou vojenských misích na to sloužil, Teď on byl na to slouha, na to, dvě, dvě mise, sám to říkal. Takže se mu na to musím jenom smát. Už se o něm nebudu bavit. Všichni si na našich stránkách můžete najít, na, na, na našem Facebooku Svobodného rádia, si můžete najít materiály, které jsme zveřejnili včetně jsou tam i vypsaná jména některých lidí, jenom některých, já jsem to tam nedal a všechno, že to bylo hodně, lidí, které udal jako, jako, spolupracovník STB a vojenská kontrarozvědka tehdy. To hovoří za vše. Tak další věc, kterou bych chtěl ještě probrat, tak to je jak se lže. Všichni si v televizích, ve všech televizích se lže. Všichni si ještě pamatujete ten obrázek vybombardovaných, vybombardovaného Kijeva ruskou agresivní raketo, ruskými agresivními raketami, které rozbily nějaké ty budovy a pak se zjistilo, a já jsem to viděl, že to byl dům, fotka domu, který poničilo tornádo v Mikulčicích. A protože my jsme v tom jako svobodné rádio pro ty Mikulčicáky, pro dvě rodiny z Mikulči sdělali sbírku a vezli jsme, tam, vezli jsme tam ty peníze vybrané deset dní po tom tornádu, tak jsme kolem tohoto domu jeli. Přesně kolem tohoto domu jsme jeli. A když jsem to viděl, zase to někdo poslal mi to, já na televizi nekoukám, tak jsem říkal, no to je Mikul, to není žádného Kijeva. Pak jsme viděli další vybombardované město, jak tam byly, zase na, na fotkách jsem to viděl, jak tam byly převracené auta, výbuchy, které tam byly, a, ty, a ta auta ležela před, před domy, ve kterých nebylo předčinžáky, ve kterých nebylo rozbité jedno jediné okno. To jsou so, to jsou panečku ukrajinská skla. Vydrží tlakovou vlnu, která převrhne auta jako krabičky od syrek a ta okna to vydrží, aniž by jedno jediné prasklo. A teď vám řeknu další, to mi nám poslal náš mm, věrný poslucháč a zásobovatel informací Fanda, který mi napsal toto, já vám to přečtu. Zdravím, pane Kapale, a přeposílám vám zajímavou informaci, jak se vytváří v úvozovkách u nás zaručené zprávy. Dal jsem si tu práci a na mapách si ten dům číslo popisné 639 nalezl. A jeho foto vám přikládám. Takže pisatel má pravdu. To bylo reakce na člověka, který řekl, že to není vybombardovaný dům, nebo školka dokonce, ale že to je, že to je u nás v demolice. Takže pisatel má pravdu. Takhle se lže, jako když stiskne a ti jednodušší jedinci chudí duchem, jim to fu, žerou. Pak to tu ve státě má vypadat jinak, když spousta obyvatel je líná přemýšlet a věří k nějakému blábolu. Nemohu pochopit, co je to za sprominutím hovada, ti novináři, že se sníží k takovéto manipulaci a lži. Asi jim pěkně za ty lži platí. Pěkný den, panda. A je tam potom fotka, fotka eh, bod domu, který je, který je hm, jako v rozvalinách. A teď vám přečtu tu reakci toho člověka, na kterého reagoval a poslal mi to pan, pan Fanda. Dobrý den, píše ten očitý sirek. <kly> Pozorně se podívejte a se si text přiložené zprávy z Prima CNN. Cituji. Náš štáb uprostřed bojů v Charkově. Raketa minula voj... Tak to nebylo v Kýve, v Charkově, omlouvám se. Náš štáb uprostřed bojů v Charkově. Raketa minula vojenský objekt a zasáhla mateřskou školku. A následuje obrázek zničené budovy mateřské školky. To je ten hanebný ruský teror proti civilnímu obyvatelstvu na Ukrajině. Skutečnost, píše pisatel, je však poněkud jiná. Přirožený obrázek toho zříceného domu zobrazuje demolici rodinného domku číslo popisné 639 v Dobružce, kde bydlil pan Petr. V sousedství Dobružského kina 70 je to od mé kanceláře zhruba 300 metrů, píše ten pisatel. Takže, až zase někdo vás bude přesvědčovat o ruských dezinformačních kampaních, tak si na tenhle obrázek vzpomeňte. Dezinformace skutečně probíhají, ovšem jak je vidět na obou stranách. Na stránkách CNN to nehledejte, už to dávno schtáhli, píše posluchač ten Jozef. A je tam ještě postscriptum, že Rusko je agresor a napadlo Ukrajinu, to je mimo jakoukoliv pochybnost. Ano, je to pravda. A že v otázce války a jejich dějů lžou obě strany, to je také zcela jasné. Ale že k tomu přidávají se, k tomu lhaní i naše média, tak to už je poněkud na pováženou. A právě tam je vidět na těch přiložených fotkách, je tam vidět ten text, přímo Ježíš Marian, ne, takhle. Přímo ten text. A bylo to na Facebooku napsal to tam jakýsi Laco Demeter a 1. července raketa vypálená Rusy dnes ráno minula cíl, změnila trajektorii a zasáhla mateřskou školku. Ukrajinci tvrdí, že byla přeprogramovaná raketa záměrně. Štěstí, že byla sobota a školka byla prázdná. Trosky, části a základová deska. Celý incident se obešel bez obětí. Rusko z incidentu obětu obvinuje ukrajinské separatisty. Tak to bylo pod tou fotkou toho rozbitého domu. Byla to demolice a potom tam byla vidět ten původní dům, který tam byl a vůbec to nebylo na Ukrajině. Takže to bylo zase jenom taková, taková maličkost k tomu, jak se u nás tady, jak se u nás tady lže. A ještě jedn, jeden mail tady mám. Jen co to, jen co to tady najdu. <totipravení> jo, a ještě jsem chtěl mluvit o jedné věci. Pan no navržený, navržený ústavní soudce firm má smůlu. Ono totiž na něj vyplynulo a vylezlo na povrch. Že odsoudil v minulém režimu minimálně 100 lidí do vězení, kteří se pokusili o utečení z té z té naší země. O útěk. Ilegální překročení hranic. Asi 100 lidí. Takže asi to panu prezidentovi, jejich prezidentovi, ne, neprojde. Jo, takže teďka už se ozval pan prezident jejich. Petr Pavel, že bude jmenování ústavním sousem panu, pana Fremra ještě zvažovat. Ale máme tady předsedu ústavního soudu pana Baxu a pan Baxa je kamarád milionů chvilek. Milion chvilek bylo tou pětikolkou zorganizováno a pravděpodobně i placeno kromě teda lidí, aby byl odstraněn a zdehonestován Babiš, protože Babiše oni nechtějí. Babiš to je, to je červený hadr, jak na tuhle ty, ty, naše slouhy slouhů, tak i na ty slouhy z Brusele. A pan Baxe je jejich kamarád, takže tady mi píšou, je to klon Rychackého. Takže lidi, kteří si myslejí, že nebo myslí, že bude ten Baxa lepší než Rychecký? Nebude. Nebude. Tak a teďka jsem tady měl něco o... Jo, tady. Děkuju naší posluchačce Jitce za svodku, protože z té svodky řeknu jenom jednu věc. Tady se tady hovoří o, o té Ukrajině, jsou to všechno, všechno Ověřené informace z, z in, volně dostupných zdrojů, z ciziny, a přeloženo je to. Tak, tady píše nějaký e-huf, se to píše asi e-huf, je to, je to publicista, nevím z které země, rozsáhlá kriminální historie Pfizeru. Korupce prokázána i u nás. Informace byla na CZ24. Pfizer, vážení, je nejžalovanější firmou na světě, psal ten Huff. Za každou další žalobou byly tisíce mrtvých, ale v důsledku pak pouze pokuta. A to taková, která nikdy tuto firmu nemohla zlikvidovat. Na to si dávali velký pozor. Tentokrát se ve stručnosti podíváme na korupční praktiky v jejich výčtu, však jistě mnohé chybí snad nepřeba připomínat neprůhlebné jednání šéfky Evropské komisy Lejnové a její utajované SMSky se šéfem Pfizeru Bourlou. A v onom výčtu najdete i malou zmínku o tom, že také v našich končinách se našli jedinci, kteří se dali touto zločineckou firmou korumpovat. Dlouho předtím, než byly vydány vakcíny operace Warp Speed, Farmaceutický gigant spáchal de facto masovou genocidu prostřednictvím zločinců souvisejících z léků, včetně nezákonných a skorumpovaných marketingových praktik, uplácení lékařů a potlačování negativních výsledků zkoušek, abychom věnovali alespoň některé svinstva. V roce 1996 prodala podala společnost Pfizer Experimentální drogu 200 dvěma stům nigerickým dětem, aniž by o tom informovala jejich rodiče, natož aby získala povolení používat je jako lidské pokusné králíky. 11 z těchto 200 dětí zemřelo a u mnoha dalších došlo k takovému poskoženému mozku, a srhání orgánů anebo paralýze, že přestali existovat jako lidé. O několik let později, v roce 2001, rodiny obětí zažalovaly společnost Pfizer a tvrdili, že jejich děti byly využívány jako, využívány jako pokusní králíci. Paj, Pfizer byl tehdy obviněn z porušení Norimberského kodexu, taky jsme o tom tady hovořili, tím, že vystavil děti krutému, nelidskému a ponižujícímu zacházení. Případ byl nakonec stažen, což společnosti Pfizer umožnilo pokračovat v masovém vraždění. Společnost Pfizer najela nájemné vrahy, aby vydírali lidi, kteří se snažili přivést společnost k odpovědnosti za zločiny proti lidskosti. V roce 2007 nigerijská vláda zažávala Pfizer o 7 miliard dolarů. Žalobat obvinila společnost Pfizer z provádění nezákonných experimentů, při níž byly zabity nebo postiženy děti a neinformovala o těchto experimentech místního zdravotnické úřady ani rodiče dětí. <kly> o tři roky později uniklé depeše ministerstva zahraničí odhalili, že Pfizer najal vyšetřovatele z, z, známé jako nájemné vrahy, aby vydírali Nigerinského generálního prokurátora, aby stál žalobu. Tyto snahy byly úspěšné a vedly k tomu, že Nigérie v roce 2009 žalobu stála. Ve Spojených státech v roce 2002 společnost Pfizer souhlasila s vyrovnáním ve výši 49 milionů dolarů v jiném případě týkajícím se jejího léku na cholesterol Lipitor. Pfizer podvedl federální vládu a 40 států předražením Lipitoru, což společnost jen v roce 2001 přineslo zisk 6,45 miliardy dolarů. A pak jsou tu další černé studie, které společnost Pfizer v průběhu let manipulovala. Psal o tom v roce 2008 New York Times který došel k závěru, že společnost Pfizer odložila nebo zastavila zveřejňování negativních studií, které odhalovaly jejich léky, včetně neurontinu, v té době jako nebezpečné a neúčinné. Je to tady dlouhé všechno. Ten Pfizer je nejželovanější firmou, farmaceutickou firmou na celém světě. A vždycky ale dostane takovou pokutu, aby na ní těma ohromnýma ziskama vydělalo, nebo ohromnými zisky, právně česky. Takže, vážení, pokud, prosím vás, pokud tady, jak vyhrožuje, to jsem se dočetl včera nebo dneska, pan Primula opět na podzim bude opět zase nějaký virus, jak to předpovídal Bill Gates, no, on to musí vědět, když ho nechává vyrábět, že jo? Takže, budeme zase muset nosit roušky a budeme se zase muset nechat očkovat, tak si vzpomeňte na to, co všechno už Pfizer má za sebou. A jak říkala Sonja Peková, on neměl všechny, všechny, ty vakcíny špatné. Ovšem, pro mě je tento firma naprosto nedůvěryhodná. Tak. Vážení, to jsem chtěl letos, dneska jenom říct si. A teď se podíváme, pokud přišly nějaké vaše SMSky. ky Ježí, je jich tady spousta, tak já nějaké vemu, můžete samozřejmě i volat už teď, máme na to čtvrt hodinky, na telefon 731, 720, 756 do studia beta a pak budeme pokračovat od popřestálce 4 na 9. Tak tady, tady. Dobrý večer. Ne, pane Kapale, my už se tady blížíme ke dnu. Kdyby byl mimořádně úspěšný závodní kůň, budeme říčet kůň na hrad. A zákaz pana, paní Netrebko je výraz kulturní idiocie. Ale co mne velmi baví, je to skuhrání status umělce. Tak to už je drzost. Co si tato profesní skupina už o, o sobě myslí... A nárokuje je neuvěřitelné. To už je opravdu komické, současně však tragické. Ostatně jako skoro všechno, co se dnes děje. No, pěkný večer přeji Marianka z Verní Morava. Pane Mariane, máte samozřejmě pravdu. A ještě k té status umělce. Pro ty, kteří to nevědí, představte si, že ti naši slavní umělci, které já za umělce ve velké většině nepovažuju, protože. Bych počítal na prstech jedné ruky herce, kteří umí svoji profesi. Ty ostatní to je šmíra. Tak oni si stěžují, že nemají stálý příjem, protože když zrovna nenatáčejí nebo ne, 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 nemají nějaký, nějaký představení v divadle, takže jsou bez peněz. A oni by chtěli, aby vláda uzákonila status umělce. A těm usnaným umělcům, jestli by tam byly zase nějaké, nějaké, kontrolní komise, jako to bylo, kulturní kontrolní komise, jako to bylo za minulého režimu, kdy museli všichni ty skupiny, když chtěli profesionálně hrát, tak museli projít takhle tou, skup, tou to, to kontrolou těma komisema, tak aby dostávali měsíčně nějaké slušné peníze k živobytí. Tak, to je paráda, co? Já vám řeknu, co by se mně líbilo. Mně by se líbilo, kdyby, a je úplně jedno, se vracím k těm statusu umělců, je úplně jedno, jestli by ti umělci usilovali o ty role, usilovali o, te, o to filmování, to by bylo úplně jedno, oni by zkrátka byli tam jednou jim přiznany nějaký peníze a ty by, ty by jim chodili bez ohledu na to, co dělají dál. To znamená, že pokud by opravdu pracovali, no tak by si vydělali peníze za tu práci, za co jsou dobře placený. A toto by bylo nadstavbově. A když by se jim nechtělo natáčet, nebo o ně nebyl zájem, a nebo by natáčeli, jak to chtěl pan Mádl, který si říká režisér, tak ten prohlásil, že by měli dostávat granty, Režiséři, filmaři, umělci, i když by na ty jejich filmy vůbec nikdo nechodil. Jo? Takže přesně o to jim jde. Aby dostávali peníze a nemuseli se o nic snažit. Zatímco všude jinde na světě ti umělci vydělávají velké peníze. To je sice pravda, větší než tady u nás, ale oni si to musejí zasloužit. To znamená, že ti jejich, ty, kdo jim to platí, kdo je platí, tak těm se ty jejich věci, ty jejich filmy, představení, desky a já nevím, co ještě, tak se jim to musí vrátit a ještě musí jí vydělat. Ale aby někomu dávali třeba Hollywoodu zadarmo peníze, jenom že je, že je status umělce, takže pane Mariane, díky, že jste mi to připomněl, je to opravdu nehoráznost. Nehoráznost prvního řádu. Ostatně já se obávám, že tahle vláda, která se chová po nás potopám a ona opravdu po nich přijde potopa, tak se obávám, že něco takového zavede. Ona to platit nebude. Tak jdeme dál. Tak dobrý večer, pane Vladimíře Kapale. Možná si to také pamatujete, jak od nás vyháněl kocá pruské okupanty tak jeden z ruských generálů prohlásil, my se vrátíme a z vaší krásné země nezůstane kámeň na kameni. Takže už to chápete, voliči pěti demolice. A chci válci, Mirek z Plzně píše. Já si to pamatuju, samozřejmě, já si to pamatuju. To byl ten generál, který sídl v Milovicích a tenkrát jsem byl hrozně naštvaný. Hlavně protože vyhrožoval mojí zemi, taky naší zemi. Ale ještě k tomu Kocábovi. Víte, on se tady vychloubal, že vyhnal ruská vojska. Ono to není pravda. To byla dohoda s Gorbačovem. S Gorbačovem byla dohoda, že pokud jim Západ slíbí a vedení na to, nebo velení na to, že se nebude rozšiřovat na to směrem na východ a zůstane v těch hranicích jako v roce 96, takže se rozpadne sovětský svaz. On se po to postará. A ještě předtím prohlásil, to bylo před 89. roce, samozřejmě ten slib mu dali, no a dneska se chtějí, dost proto je ta válka na Ukrajině, chtěli dostat na to až na, na hranice s Ruskem do, do, na Ukrajinu. Ale před 89. rokem, když byla perestrojka, tak se Gorbačov dohodl, že do roku 1991 stahne všechny sovětské vojáky, protože budou zároveň odcházet z Německé demokratické republiky aby se Německo mohlo spojit do jednoho státu. To bylo dohodnuté takže kocáp nikoho nevyhnal. Kocáp potom, to bylo před 89. rokem tohleto dohodnuté, a před tou, teda v 89. roce před tou sametovou hadrovou kašpařinou a Kocáb jenom dohlížel na to, zdali ty, ta vojska odcházejí podle plánu. Tak to jenom k tomu upřesnit, že to nebyla zásluha kocába. Tak... No a jinak, jestli se vrátí, já tomu nevěřím. Já tomu nevěřím. A já si skutečně myslím, že Martin Koller, ať je to jako člověk, si o něm myslím jenom to nejhorší, tak jako vojenský analytik je, je výborný. A on tady říkal, to bylo ještě v době, kdy, kdy velebil SPD a všichni si to můžete poslechnout. V našem archivu ty pořady jsou. <kly> tak jeden posluchač mi říkal, proč ty pořady s kolerem nevymažete, když tak na vás nadávají. A já říkám, a proč? Proč bych ty pořady to mazali? Když si poslechněte, jak hovořil předtím, než, než, byl na, te, na ty policie, a než musel otočit. A doví, protože je na prachy a vždycky o nich mluvil, byl na prachy. Kdo ví, jestli mu za to neplatějí? aby útočil na, na, SPD. No a na mě útočí z čiré nenávistí, že jsem, že jsem si dovolil z něj udělat hlupáka, protože ho nikdy nikdo nikam nezvolil. A ten říkal, abych se vrátil k tématu, že Rusko nemá vůbec žádné tolik sil, aby mohlo, aby mohlo expandovat na západ ze svých hranic. Nemá. Ono má plno práce s tím, aby ubránilo svý ohromně dlouhý hranice. Protože tím, jak se Sovětský svaz, tak z jednoho z největších, nejlinadnějších států, který měli zhruba tolik, co spojené státy, tak teďka jim zbylo v té Ruské federaci 155 milionů lidí. Nemají na to, aby si ohlídali hranice. A ještě expandovali na, ví, na na západ. Já jsem toho názoru taky. Takže já se vůbec nebojím toho, že by se naplnila slova toho ruského generála, že se vrátějí. Nevěřím tomu. Ovšem, otázka je jiná. Jak to myslel? Teďka si vemte, jestli bude pravda ten, ta, ten, ten, to video, které jsem viděl natočené s tím fialou. Jak říkalo o tom, že tady budou budovat ty jaderné základny, ti američané, že to je dobře pro naši bezpečnost, tak tím se staneme cílem. My se staneme cílem eventuálního odvetného úderu. A to by tady skutečně potom nezůstal kámen na kameň. Jdeme dál, ještě máme chvilku času. Dobrý večer, pane Kapale, a pozdravuji taky posluchače k osobnosti a kvalitám pana Haška. Asi iba tolko, že to je neskutočně dobrý športovec, teda konkrétně hokejový brankár. Ale pán Hašek, jako politik, nadaj, nedaj bože, prezident? To snad ne. To by bylo, jako urodit prezidenta na Slovensku z pána Žiga Pálfiho. To je taky hokejista. Výborný jinak. Těž úžasně neskutečného hokejistu. Ale aj u toho pána je to jeho jediná kvalita, v které exceluje ale aby viedl krajinu či národ, to je pramálo. Osobně jsem si vedel představit jako českého prezidenta pana Josefa Skálu a slovenského prezidenta pana Petra Staněka. To jsou vysoko inteligentní, rozladení, vzdělaní a hlavně míru milovní ľudia, kteří mají vizie pro naše krajiny. Žel jsou to iba moje prania, která se nenaplňají s úctou Slavokýš z Komárna. Pane Kiši, víte, že mě to ani zatím ve snu nenapadlo, <coughs> že bych mohl uvažovat, i když sám nesem, nejsem přesvědčen, že profesor Staněk by si do toho šel, tak že by... Ale ma, bylo by, byl by to dobrý prezident. Přesně tak, jak ze Skála. Ano, byl by to dobrý prezident. Jenomže já se domnívám, že pan profesor Staněk je natolik inteligentní, že ví... Že jakmile by se stal prezidentem, tak si proti sobě popudí ohromnou část lidí, protože žádný prezident nemůže vyhovět všem. A člověk jeho rozhledu by do politiky asi nešel. Takže to bude opravdu vaše zbožné přání. A já připojím ale jinou věc. Já bych si docela přál u našich bratrů Slováků, kdyby. Se pochlapili a jako příštího prezidenta zvolili pana Harabína. Já se domnívám, že by to byl dobrý prezident. Je to právník, dlouhodobý předseda Nejvyššího soudu. Je to chlap, který se nebojí jít proti, jít proti tlaku Evropské komise. A myslím si, že by byl i dost tvrdou opozicí těch liberálů, liberálních politiků, kteří tam vládnou na Slovensku a obávám se, že, že zase budou vládnout. Takže pan Staněk by byl dobrý prezident, ale ten by do toho nešel. A myslím si, že pan Harabín by byl taky dobrý prezident, který už tady v rádiu prohlásil dvakrát, že teda eh, kandidovat bude. Tak, vážení, máme 20. hodinou. Já si dám teď čtvrthodinky přestávku a pustíme si nějaký, nějakou písničku. A ve čtvrt na devět budeme pokračovat ve vašich dotazech a pak může znova zavolat i ten pán, který se snažil zavolat teď, když už jsem končil tu první. Máme o přestávce a ještě jednou vám přeji vám, našim posluchačům, dobrý večer. A jenom takovou otázku. Nezdá se vám, že to globální oteplování e, má nějaké závady? Nevíte, kde udělali soudu z NDR chybu? Tady nás strašili na jaře, že se tady upečeme, že pomalu budeme mít asbestové obleky, a já uvažuju, že si zatopím v krvu, protože ten barák je takový syrový. Takže to by mě zajímal váš názor. Co na to říkáte vy, na to globální oteplování? Tak, a jdeme hned na další otázky, protože jich je tady hodně. <těk> tak. Dobrý večer, pane Kapale. Před týdnem byl Tomio Okamura na Primě a ten reaktor mu pořád skákal do řeči a říkal úplné blbosti. Ale Tomio se nenechal a to je dobře. Hezký večer vám, paní Soně a celému rádiu, přeji Jana Frečková z Klatov. Děkujeme, paní Jano. Vyřídím to Soně. Pokud neposlouchá, tak ji to vyřídím. A co se týče Tomia, Tomio vždycky říká, že sem chodí hrozně rád protože všude jinde mu skáčou do řeči a já mu do řeči neskáču. I když to je někdy opravdu velmi těžké, protože on, když se rozjede, tak je k nezastavení a říká i věci, které nejsou až tak, až tak k věci. Jako. Ale já to skákání do řeči nemám opravdu rád. Takže děkujeme za, za přání. Jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapal. Kdyby Hašek nehrál KHL a neinkasoval tam miliony a kritizoval Rusko, možná bych to pochopil, protože těch debilů, jako je on, je jako máku. Ale to víte, došly ruble, jako podnikatel taky zkrachoval, rány do hlavy pukem, myslím, že do Senátu za TOP 09 to bude stačit. Za mě je to šmejt a Nagano přestalo mít bankáře. Díky váš věrný posluchač Jiří Šmahel, Cheb Podhrad. No, já jsem opravdu přesvědčen o jedné věci, že největší zásluhu na tom zlatu z Nagána má Dominik Hašek. Protože on byl skutečně, podle mého názoru, nejlepší brankář na světě. Ale já jsem znal hodně sportovců, a jenom málo z těch sportovců bylo zároveň i velmi inteligentních a chytrých lidí. Byly výjimky, opravdu, že to byli chytří lidé a byli vynikající sportovci a ti mají, vzpomínám třeba na Lukáše Polerta, ti mají teďka názory takové, jako má každý rozumný člověk, no a taky proto je tak dehonestován tak je dehonestován pan Ivan Vyskočil. Mimochodem, budu mu znova volat. Když nám to nevyšlo posledně, tak se musím domluvit na jiný, na jiný termín, tak řežek pravdu o panu Pospíšilovi. A to bylo v souvislosti, protože já už jsem to říkal, zopakuju to, protože pan Pospíšil musel se jít zeptat na ukrajinskou ambasádu. Zdali by jim nevadilo, kdyby tady přijela. Myslím, že z Vídně Ana Netrebko, nebo Netrebko, skvělá operní zpěvačka, když tady má domluvenou, domluvené vystoupení. Takže <těk> pan vyskočil, řekl jenom to, co si myslí většina lidí. A oni ho za to dehonestujou. Jako každého kdo říká pravdu. Zdravím do studia Skvělého svobodného rádia. Chtěl bych se zeptat, nestihnul jsem poslední vysílání pořadu s pány Metodějem a Timotejem minulý týden a dosud jsem neviděl v archivu svobodného rádia jeho záznam. Budete ho tam dávat? Omlouvám se, pokud je moje otázka již zodpovězena. Přišel jsem, přišel jsem eh, poněkud eh, později až nyní. Eh, já nevím, jestli je tam. Já tam nedávám ty pořady. Vůbec to, to, to dělají jiní lidé, takže já ani tam do toho archivu to nekontroluju, takže já nevím, jestli tam ten pořad už je nebo není, ale nám se tam stalo opravdu jedna nepříjemná věc. Těsně před koncem pořadu s pány biskupy Metodějem a Timotejem, nám tady vypadl internet. Provider měl, provozovatel měl nějakou závadu, vypadl ten internet, takže jsme ten pořad nemohli dotáhnout úplně až do konce. A to za prvé. A za druhé, museli jsme požádat naše kolegy, aby to vzali, dali náhradní pořady, protože nám ten prout a ten internet nešel až do druhého dne, do, do, asi do 9 hodin, než to opravili. Takže to bylo opravdu. Nemilé, já jsem to hned večer, jak jak nás to vypadli, tak jsem volal biskupovi Timotejovi a vysvětloval jsem mu, proč náhle to takhle vypadlo, protože, co si budeme povídat, to ne neovlivňuje, když vypadne celý internet pro, pro celý ten, pro, ten provozovatel, který tady má spoustu odběratelů, tak jim to vypadlo. Je to jenom technika mohlo, mohlo a došlo k nějaké závadě. Tak teď je mu telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, příhoda Pál, u telefonu. Slyšíme se, pane Kapal? Slyšíme se velmi dobře. Děkuju. Pane Kapal, dobrý večer, já volám z Irska. Já bych se vám chtěl říct, že vás poslouchám už několik let, když volám dneska poprvé, ale víte, já už mám, já nevím, jestli dneska jste, a určitě by se to určitě sledoval, uh, jste dneska dělá ten Prague Pride, nebo, nebo ten pochod těch homosexuálů po té Praze. Vyděčování těch důhových vlajek. Já jsem unavený z toho, jak nejsou léky, antibiotika pro děti, jak se důchodci, kteří vzeli celý život na tuhle republiku, kradou peníze z důchodů, mm -hmm. léky jsou drahé, mm -hmm. neskutečně. A tady se máme, tady neustále se máme plazit před nějakou menšinou, která nám chce vykládat, do které díry strká svoje, svoje přirození. Mm -hmm. Já nedokážu pochopit, že ti lidé se nedokážou zvednout a říct a, a stačilo, vidím, co se není možné, aby tady drtivá většina lidí pracovala. abyste vůbec z toho havlistického režimu dostal důchod, tak vy musíte prokázat, že jste pracoval roky rokoucí. No Oni vám ten důchod jinak nedají, vy to sami jistě víte. Jo. Ano, ano, musíte vidět na všechno tady... potvrzení, ano. ano. Tady se útočí na naše děti. Vytváří uhum. se ve, ve školkách, v jistých, a já nevím, kde se vytváří nějaké koutilátky což zase bude stahovat jenom lidé, jenom určitou skupinu lidí, která, která bude prostě chtít si hrát s malýma dětma, nebo s malými dětmi. No. Víte, tam je ten národ. No, ono to není jenom tohleto. Eh, ono, to je, ono to má všechno. Já teda nevím, jestli teďka byl nějaký ten Prague Pride. Já to nějak... Ten se chystá, Ten se teďka chystá. Chystá se, že jo? Já jsem ještě neviděl, že by to něco bylo. Ale no, údajně v jedna na jiné jsem viděl video, omlouvám se, že už vás nebudu přerušovat, že se tam vyvěstila duhová vlajka. Mm, mm, mm. Je tohle to je neštěstí. Víte, já mám několik známých gayů, homosexuálů, a jsou to skvělí lidé. A tihle ti lidi jsou úplně normální a odsuzují tenhle ten Prague práj a podobné nechutnosti. Stejně vehementně, jako to děláme my, heterosexuálové, protože stejně jako každý normální člověk vidí, že heterosexualita a homosexualita je vrozená, je to neovlivnitelné člověkem, ale je to soukromá záležitost. A to, co oni tam předvádějí, tak to je, to je nechutnost. A dělají to proto, aby, aby v podstatě ničili tradiční rodiny. Oni chtějí depopulizovat zemi. Oni chtějí, aby se nerodili děti. Homosexuálové nemůžou mít děti. Jo? A teďka oni blbnou ty děti, i tyhle ty lidi blbnou ty děti od školek tím, že si můžou vybrat, jakých chtějí, jaký chtějí pohlaví. Jo. A dokonce jim tam, já jsem se někdy dočetl, že jim tam vyprávějí ve školkách, že si to můžou změnit technicky, to znamená operativně nebo chemicky. A ty děti budou mít právo se rozhodnout sami ve 12 letech. Umíte si to představit, kolik nešťastných lidí bude? A tohle, to, co tady předvádějí, víte, co nechápu? Že na tohle to berou lidi malé děti. Se dívat. Ty to, je, ty to je mrzačení národa. Ano, ano. To je všeobecný trend, tohleto. Všeobecný vše trend. Pane Kapal, podívejte se, tady si lidi, tady teďka se řešilo, vy jste tam měl toho hosta, teďka si on jasně pletu, on byl ten štíhlejší z těch, z těch energetických expertů. Uh, a on tam řekl, Ivan Noveský. Ano, a on tam řekl, a je, já, já jsem bydlel 10 roků na Rusavě, hostínské vrchy, svatý hostínek. Mm -hmm. Pamatuju si, kdy to bylo národně zalesněné, poslední čtyři roky, brutální těžba. A nejenom, že oni vykradli, on říkal, že se, že se zničilo polovina letů. Já bych chtěl mm -hmm. říct, že oni vykradli i, li, i, i les na té leci. Tam se těžili i zdravé stromy. Ano, ano. No. Vozilo se to. Osobně jsem viděl kamiony které to vozili a bylo to Mareil i Čína a Polsko, vyváželi se zdravé stromy do a údajně podle zákona by se to mělo jakoby do dvou let dosadit. Mě, by velmi, zajímalo, jestli jako nějaký novinář třeba české televize nebo ze seznamu, tady z těch ultra, médií, jestli jako někdo potom jde. Nejde, nejde, protože se to nehodí do Samozřejmě, že nejde. Že jo. Hmm. Takže rozkradlo se všechno v té republice, od továren, od fabrik, všechno se leci nám ukradli. A teď máme ještě mrzačí děti. Ano, všechno tam ano, mrzačí, mrzačí děti, bohužel. A, a k těm lesům? Nemajde. K těm ano. lesům. My tady za Barákem máme les, který, a jinak uh, mám takový dojem, že jestliže se vytěží les, tak byl dřív v minulým režimu zákon nebo nařízení. Že do roka se musí osázet mladými stromky, aby se obnovil ten les. Tady u nás před třema rokama nebo před čtyřmi roky vykáceli ohromný kus lesa, a do dneska tam není udělená školka, není tam nasazený jediný stromek, roste tam jenom pár náletů, jo. A jinak je to holina, vykácená mítina. Takže na to se kašle. A my tady za chvíli. Nebudeme mít vodu, protože ty lesy, za prvé, jak říkal Ivanovský, vochlazují až o 15 stupňů, vochlazují krajinu. A za druhý, já jsem se někde dočetl, že jeden vzrostlý, starý zrostlý dub zadrží až 1500 litrů vody v zemi, v krajině nevyschne. Drží tam. Jo, takže. Tady se to opravdu všechno ničí. A já se domnívám, že snad to je naplánované, abychom tady abychom samozřejmě tady Samozřejmě to je naplánované, protože přece země, která má, je, je vytvořený koridor Československo, původně Československo jako jedna země, no snad si někdo nemyslí, že si Rakušáci nebo Němci nechají likvidovat zemi, nebo Poláci. Vytvořil se vojenský koridor na Ukrajinu, že no? hmm. tento koridor se vytvoří průchod, a, tam je, a, všechno, co tam je v tom průchodu, je potřeba zlikvidovat, nejlépe to vyvést, to znamená technologie, továrny, průmysl vyvést, lesy zničit, zlikvidovat. No a a, a to připravené, to připravené na válku. No pístě, to je projekt Trojmoří a americká doktrína Steel Rose. Přesně tato o tom hovoří. My tady jsme nárazníkový pásmo, kde se počítá, že budeme totálně zničený. Ano, No, všechno, co má jakoukoliv hodnotu, tak všechno zlikvidovat, odvést a ano, zničit. ano, aby se to nezničilo potom při eventuální té, té válce, ano. že jo? Ano. Ano, ano. ano, je to tak. A já ještě, ještě poslední věc končit. Pane Kapala, prosím vás, teďka, když vlastně jakoby uh, Rusko nějakým způsobem jakoby se angažuje v Africe, Myslíte si, že by bylo teoreticky možné, že by třeba v blízké budoucnosti dokázal Vladimír Vladimirovič jakoby Uh, za taha za nějaký jako jako nízký jako by využít ty těch čerdochů které jsem pozvala mama jako mama Merkel a že by se to vlastně ještě to by otočilo proti tomu režimu já mám obavy že to, nemá, to, to na to nemá vliv a že to nedokáže protože oni nežím. jsou totiž řízení úplně jinak a jiným nežím. a oni jsou sem tahaný do té Evropy právě kvůli tomu aby zničili aby změnili v poušť. A to, co teďka se Rusko angažuje, ale vlastně angažuje hodně Čína, taky, jo, to, to se neříkám nemluví, ale ta střední a jižní Afrika, ta patří Číně skoro už, jo, tam to, to ohromný území. Tak oni to dělají právě proto, aby tam vytvořili pracovní místa, aby tam ty ti lidé neemigrovali, protože se bojí, že pokud by zničili tu Evropu, jak se o to snaží, a tu samé Aráby, Arabové, tak by se samozřejmě vrhli i na východ, i na ně. Jo? A toho, tomu, se chtějí, tomu se chtějí taky bránit. Takže já jsem přesvědčen o tom, že se probudila Afrika a na, ten, na to ekonomické fórum do toho Petrohradu přijelo 49 států z 54 států afrických. Ano, já vím. No, no. Takže tady je jasně vidět, že se to těm Američanům jak si ten svět vymyká z rukou a je to dobře. Je to dobře. Je to dobře. Já jako, víte, nezobte se na mě, ale já nepochopím český národ, že jim nevadí tady se vykládá, tady se háže špína na Rusko, že nás tady okupovali, já nevím kolik roků. To, že s náma fašisti topili v pecích, házeli nás do plynových komor. To je v pohodě, to nikomu nevadí. Dokonce jsem viděla reakci, že, že nějaký Madejku napsal, ale oni tady byli jenom čtyři roky, to je v pohodě. Jak tady byli dlouho Rusové. A říkám, ty poslouchej, říkám, a Rusové tady s náma topili v pecích, nebo my, měli jsme měli armádu, banky, měli jsme své fabriky, Říkám, a fungovalo to, že ženy chodily do důchodu zhruba po 50. roku života. Jo? Podle dětí to bylo. Ano, ano. A dětmi a dětmi 50 chtějí, se dvěma dětmi, 55, se třema a více ano. dětmi ve 53 letech. Ano. A dnes kteří se vykládají, že svoboda demokracie, tak oni po nás chtějí, aby jsme dělali do 68 let. A takže ano. jsme zděšli té práci. No, je to, je to, je to. Já budu mít zítra pořád s profesorem Budilem. Ten pořád se jmenuje probu... Drsné probuzení z růžového snu a budeme právě o tomto mluvit. Jo, co nám slibovali a co nám, co nám přinesli. Tak, takže no, přesně tím, na tohle to si budeme povídat, na tohle to téma, profesorem no. Budilem. Dobře, pane Kapole, já vám přeji hodně štěstí, zdraví, sedu vás bedlivě, ten váš případ a to všechno, je to, je to, je to, je to, do, nebe volající katastrofa. To, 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 co předvádí tahle ta věrchůžka, která, já by jsem, já, já to, co přivedla ta hvězda z toho Brna, že ona si tam někde hodí lajnu na telefonu, hmm. jo, já garantuju, že kdyby někdo zavolal na policii, na proti, drogové, aby vzali psy a psovody a prošli celý parlament a senát, tak vám říkám, že ti psy tam má výrok světovaní. Ano, já si to myslím taky. Jeden vedle druhého. Jeden vedle druhého. A to vám poslední, a musíme jít dál, ale poslední věc vám řeknu. Já tím, já tím. Tomio říkal, že oni mají, když tam bylo v minulém volební období 22 pirátů, tak oni mají, SPD má kanceláře tu svoji místnosti nad těmi piráty. Teďka už to není tak markantní, že jsou jenom čtyři. Ale když jich tam bylo 22 a byla přestávka, tak Nemohli otevřít okno, aby nebyli svetovaný z kouře z marihuany? Jak to ne. z nich táhlo? Jak, jak se to, to z nich valilo z těch otevřených oken, jo? To je neuvěřitelné. Ne, to je, pane no. Kapale. Doufám, doufám, že se jednoho dne v lepší době. Já taky. Se, mějte, se krásně. mějte se hezky, díky, naschle. Naschválen. Tak jdeme, jdeme na další dotaz. Tak dobrý večer, pane Kapale. Řekla bych, že v čele státu je jeden duševní gigant vedle druhého. Chtělo by to zbytečný senát zrušit, poslance zredukovat na třetinu, ať táhnou machat rukama, darmožrouti a zbytek vyměnit za poslance, kteří dosud nevládli nejlépe SPD a s dalšími vlastenci. Pro vlasti zráce trest nejvyšší. Pak by se to tu snad zlepšilo. Zdravím vás a děkuji, Blanka T. Paní Blanko, co se týče Senátu, obdobným procesem procházelo Švédsko. To bylo ještě v době, než tam vládly sociální demokrati a natáhli si tam ty, ty migranty ilegální, kteří dneska Švédsko vládají. Ale tehdy měli velký problém, protože měli taky dvoukomorový parlament a je to udělané ve všech státech tak, než, aby si ti kapři nevypustili rybník, že ten senát by musel souhlasit sám s, s tím, že se sám sebe rozpustí na návrh sněmovny. A e, samozřejmě bylo tam hodně návrhů z té sněmovny a senátoři to zamítali a protože to byl ústavní zákon, tak se s tím neudalo nic dělat. A pak někdo přišel, nevím kdo, z toho švédského sněmovny s nápadem, že těm senátorům, kteří zrovna měli funkci, tak zákonem nabídli dosmrtné peníze, jaké brali v senátu. Ty senátoři na to samozřejmě přistoupili, sami sebe zrušili, a já nevím, kolik tam bylo v tom švédském senátu, a dostávali až do smrti ty vysoké peníze, jako kdyby pracovali. To je jediná možnost, jak senát zrušit, aby se senát zrušil sám sebe. Jinak, to, jinak se to udělat nedá, protože ty senátoři by s tím museli, museli souhlasit. Tak a co se týče z těch gigantů, tak zrovna jsme si nedávno o tom s jedním mým známým povídali a taky s naším hostem a podivovali jsme se nad tím, jak je možné, že voliči nepoznali a mohli to poznat, kdyby to sledovali, jaké opravdu duševní giganty si tam volí. Jo? A na tu na ten podvod od Rycheckýho skočili. Bohužel. No a e, ještě jedna věc by tady byla. Jak jste tady celá paní Banko o, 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 o té výměně. Já od samého začátku tvrdím, že byla veliká chyba, že tehdy se udělal zákon, že poslanci budou brát tak velké peníze, jako berou. Za minulého režimu to bylo jinak, tam byly odměny refundované. To znamenalo, že když byl člověk svolen do toho parlamentu, buď do sněmovny lidu nebo sněmovny národů, nic jiného nebylo. Tak on po dobu toho zasedání dostával plat, jaký dostával v tom zaměstnání, kde byl. To znamená, že když tam byl zvolen traktorista a byl 14 dní nebo třeba měsíc senátu, dostal plat naprosto stejný, jako kdyby dělal v práci. Když tam byl ředitel továrny, dostával plat ředitele továrny. Dostávali potom ještě nějaké bonusy k tomu a měli tam různé výhody, že tam měli laciné jídlo a tak dále, co nakonec mají taky. Ale umíte si, paní Branko představit, kdo by se hlásil a kdo by se tak rval do té politiky vysoké, kdyby nedostával ty velké peníze a kdyby dostával jenom ty peníze, které měl zaměstnání, tam by nebyl jediný pirát, protože ti přece moc zaměstnání možnosti nemají, teď nic neumějí. To by se vidělo, jak kdo by opravdu chtěl sloužit národu a nevydělávat z toho těžký peníze. Tohle to se mělo zachovat. Refundované odměny. Mohly mít nějaké další příplatky za ty členství a takový, ale základní plat refundovaný a viděla byste, kolik lidí se tam necpalo, protože by na tom nevydělávali těžké peníze. O tom to je. Tak teď tomu. Pepu ze severu, dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím posluchače a rodinu Svobodného rádia. Já jen tak v rychlosti k tomu panu Kolerovi zpětně. Když tady skončil, tak bylo pár pořadů evidentně proti SPD. Takže bylo to, jak jste říkal, i už v mnoha pořadech, pane Kapale, po výslechu na policii. Na policii. A podle mě pan Koler začal pracovat zase pro tuhle tu složku. No já si to myslím taky. Jo, dneska nevím, jak se nazývají tyhle ty lidé, ale jenom chci právě říct, aby lidé se neupínali na toho tohle člověka, i když je velmi vzdělaný v tom, jeho oboru. To. A, a nežijeme v demokracii, nežijeme, pane Kapole, v demokracii. Je potřeba, aby si to lidé uvědomili, protože podívejte se, dneska se na různých magistrátech může setovat, jako jo, si tam dávají lajny každodenně, a pak člověk ani se neděje. A na druhé straně člověk, který jenom řekne, vysloví svůj názor a dostane pět a půl roku. No. No. no, Přesně tak, my nežijeme v demokracii a my nežijeme ani ne. v právním státu, protože ano. tady se právo ohýbá podle potřeby režimu systému a tomu se říká fašismus. Přesně tak a proto já uh, od začátku právě poslouchám svobodné rádio. Možná si o mě mnoho lidí řekne, že jsem právě uh, jednostranný, ale není to pravda, protože za ty léta na Svobodném rádiu uh, se vždycky ta pravda ukáže na naší straně. Takže děkuji vám za to moc, Vladimíre, za vaši práci a opravdu si jste pro mě tatíček českého jo. národa. No, to je. Jo, Tak <laughs> jo, děkuji, <laughs> A děkuji moc, děkuji moc za to a držme se lidi, držme se, nenechme se ovlivnit a Bojujeme za pravdu, protože i Jan Husí kázal. Děkuju moc a dobrou noc. Dobrou noc. Víte, já tady tvrdím, že je potřeba, abychom, abychom si vzpomněli na národní české národní obrození. Oni to nemají, ti libertádi, liberálové to nemají rádi. Tohle to, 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 to slovo dehonestují ty obro, obrozence, ale ono to je potřeba. Ti obrozenci na to měli čas, my na to tolik času nemáme. Ale, jak říká Pepa ze Severu, pokud ti lidé nezačnou přemýšlet, tak, a mluvila o tom i paní doktorka Peková, mluví o tom další, musíme změnit myšlení, nesmíme myslet, já, tenhle ten se mi líbí, ten Pavel, ten, to, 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 tak já ho budu volit. To je přesně ta chyba protože vždycky si uvědomte, že největší podvodníci vypadají nejsympatičtěji. Protože kdyby byli nesympatičtí na první pohled, tak by e, nemohli být podvodníky, nikdo by jim nevěřil. To nemějte taky na paměti. Tak jdeme na další, na další e, SMS. -ku. Pro boha jen ne právník. Právník dnes je strujcem problému, píše Václav. No, máme zkušenosti, ne, neblahé zkušenosti s právníky, nicméně jsou právníci, kteří pomáhají i nám, novodobým dizidentům, a ti ale do politiky nejdou, protože oni pracují i pro normální klientulu a vydělají si dost, takže ti slušní právníci do politiky nejdou. Tak to jenom panu Václavovi. Tak jdeme dál. Dobrý večer. nesem četl, jak otec odpověděl synovi na otázku o Zelenském. Napoleon přinosil do bitvy červenou košili, aby nebylo vidět, kdyby byl případně zraněn. Tak už víš, proč Zelenský chodí v hnědých kalhotách? <laughs> to je dobrý vtip. A k Haškovi. Musím se ho zastat, když lidé říkají, že na tom takhle Protože dostal mnohokrát do hlavy Pukem. U něho to opravdu žádné poškození způsobit nemohlo, píše Jirka Spardovic. Tak zaprvé, co se týče té, toho vtipu, tak to je dobrý vtip, já ho neznal. A e, jinak, když už jsme se zmínili o tom Napoleonovi. Už dávno před Napoleonem se chtěli zmocnit e, ruského území. E, tedy ruského impéria, tak se chtěli zmocnit různé národy. Ať to byli Tataři, ať to byli Mongolové, ať to byli, ať to byli Chazaři. A Rusové se vždycky ubránili. Napoleon prohlásil, že pokud neporazí Rusko, tak Rusko porazí Napoleona. Protože věděl, že v té době se k Rusku jako k naději obraceli porobené, napolem porobené národy. Proto se vydal na tu osudovou výpravu do Ruska, vzal tam tu svoji takzvanou velkou armádu Grand Armé a táhlo tam i s těmi pomocnými silami, tak tam táhlo tři čtvrtě milionu lidí. Zhruba 760 tisíc lidí. Byli to zaprvé vojáci, pak to byl ten trén, pak to byli řemeslníci, byli tam markitánky, byly tam prostitutky, těch se táhly hodně, při, v té době při každé armádě táhla jich spousta a v současné době taky v podstatě. A proto volil eh, tehdy k nevůli cara Alexandra I. Tak Kutuzov volil tu opotřebovávací válku. První velkou bitvu vybojovali u Borodina, kde padla polovina té armády ruské a polovina francouzské, ale ta francouzská armáda tam nebojovala celá, tam byly síly poměrně vyrovnaný. A jak Napoleon, tak Kutuzov věděli, že jedna taková bitva by znamenala, že se vybijou navzájem. Napoleon proto pozádal okamžitě ty posily, které je táhly jiným směrem. No a Kutuzov radši nechal spálit Moskvu, protože nechtěl, aby mu vybili tu armádu. A když byl u toho cara Alexandra I., tak ten mu právě říkal, jak to mohl dopustit, že nechal, nechal uh, spálit, protože oni zapálili rusové sami. Odvezli všechno cené, odvezli všechny potraviny, otrávili studny a převážně dřevěné domy, které v Moskvě tehdy byly, zapálili. A Kutuzov mu na to odpověděl, pokud mu ten cár dá důvěru a bude mu věřit, tak donutí francouze, aby žrali vlastní koně. Proto udělali tu spálenou zemi. Napoleon dotáh vítězostavně do Moskvy, viděl, že hoří, pustil vojáky drancovat a hlavně, hlavně potraviny, ty tam nebyly, jenom tu a tam něco, co nestačili odvíst a čekal, že se přijdou rusové vzdát. A ono nic, ono nic. Tak tam byl s tím vojskem v té prázdné, spálené, vyžrané Moskvě a nakonec zjistil, že když nepotáhne domů, takže tam chcípnou všichni hlady. Takže to je jenom k tomu, k tomu, proč je ta válka na té Ukrajině možná taková, jaká je. Já nejsem Vojenský expert, já tomu nerozumím, ale vím jednu věc. Já tady dělám ty historické cykly a dělal jsem velké vojovůdce, dělal jsem... Protože historie lidstva je historie válek. Je to tragické, je to strašné, ale je to pravda. Když máte nějakého panovníka, který neválčil, který... Pracoval proto, aby se měli lidi dobře, tak se o něm v dějepisech a v těch, v těch historických materiálech moc nepíše, protože není o čem. Nikdo by nečetl, že panovník ten, ten, ten XY, takže tam vládl 20 let a za 20 let nikoho ne, nevláčil, nikoho nezužoval, takže to, tam, tam není co psát. Ale opravdu historie lista je historie válek. No a. Ta válka vždycky znamenala umírání lidí, kteří umírají naprosto zbytečně. Oni se neznají, nic proti sobě nemají, v současné době se ani nevidí, na rozdíl od těch dřívějších dob, kdy se mohli ti vojáci sami sobě, kdy se milili těma mečema, tak se podívali sobě sami sobě do očí, mohli se chytit za krk, za ruku, když to dneska se ani nevidí, zabíjejí se na dálku. Proto já jsem proti každé válce. Proti každé válce. A jak je to možné, že teď se vzvedla taková nenávist proti válce na Ukrajině, kterou já odsuzuju a nehovoří se, nehovořilo se v roce 99 o tom, že tam se pokoušeli o genocidu Srbů. Že ti Srbové nikoho nenapadli. Jak to, že se nehovořilo o dalších a dalších akcích Američanů. Podívejte se ve Větnamu, to byla strašlivá válka. Za jakých strašných podmínek, myslím, zbraňových. Ty, ty ještě se chybělo a taky o tom přemýšleli. Stejně tak jako v korejské válce, že by tam prskli atomovku Američaní. Nakonec tam místo atomovky v tom Větnamu šoupali ty napalmové bomby. To by něco strašného, to totiž ten napalm hoří i pod vodou. Jo? takové, to bylo něco, nebo tam dávali ten orange, uh, agent orange, ten uh, orange agent, uh, to ničilo úrodu. Na dlouho. A když to něco vyrostlo, bylo to kontaminované a ro rodili se potom postižené děti. Proč o tom nehovoříme? Proč proti tomu nenadáváme? Podívejme se na Líbyji. Tam nikomu neváčí. Libie byla jedna z e, nejšťastnějších zemí. Podívejte se, jak je dneska rozvrácená. Proč o tom se nehovoří? Proč se nehovoří o Jemenu, kde američani podporují e, válku a protože tam není ropa, není tam nic, tak se na Jemen každý vykašlal. Nikdo se o Jemen A tam umírají děti hlady. Celé vesnice jsou vybombardovány a už dlouhou, dlouhou, dlouhou dlouho dobu a nikdo o tom nehovoří, protože se to nehodí do krámu. Jak říkám, já nemám, nemám rád války, nenávidím zabíjení, ale viděl jsem, dneska jsem zrovna koukal na nějakou fotku z Polska, z nějakého fotbalového stadionu, nebo odkud to bylo, kde tam byly transparenty v polštině, že to není jejich vojna nebo válka. Viděl jsem fotky z Německa, že tam píšou to tež. Das ist nicht unser Krieg, unser Krieg. Takže jsem proti té válce. No a dá vrátit se k tomu, co psal Jirka Spardubic. Já už jsem o tom pane Jirko mluvil. Jsou výjimky mezi sportovci, že jsou to opravdu chytří, inteligentní lidi, ale většina těch sportovců eh, inteligentní není a to z toho důvodu, že oni neměli čas, od mládí museli trénovat a neměli čas získávat ten rozhled vědomosti, studiovat a proto zůstávají pořád v té své bublině sportovce, i když potom už sportovci nejsou. No a co se týče eh, Haška, tak eh, pro mě je to oh, jak se teďka chová, tak je to ohromný zklamání, protože já jsem si ho jako brankáře opravdu nejvíc nesmírně vážil. Bohužel, bohužel ukázal se tak, jak se ukázal a posadil se do stejné lajny, jako je paní Pekarová Adamová, kterou považuji za snad za nejhloupější političku, kterou jsme tady kdy měli. A ona to dává sakra najevo při těch svých při těch svých výstupech a, a, a prohlášeních. Navíc tedy má asi špatné poradce, protože dát při návštěvě, když Zelenský sem přijel jako vagabund a ne jako představitel země, jo, on si, já nevím, proč nechodí, když jde na ty návštěvy, tak ona si, aby ilustroval, jaký je válečník, tak chodí v tom tom zeleném tričku a někde v kalhotách a nechodí v šatech. Protokol diplomatický, ten mu nic neříká, nebo to dělá schválně a opíší se po Fidelovi Castrovi, který chodil taky v té, té, vojenské uniformě furt a v Kanadách pořád kamkoliv třeba do, do Spojených států přijel do Bílého domu a přijel takhle oblečený. Jenomže ten na rozdíl od Zelenského strávil dva půl roku v džunglích bojema. Ten skutečně bojoval, ten Castro, když to e, Zelenský ten bojuje akorát tak právě u té lajny, jako ta naše primátorka Brna. Takže asi tak. E, zkrátka, já jsem proti každé zbytečné válce, protože ti lidé by se neměli navzájem zabíjet. A, to, a ještě jeden, jedna věc mě tam hrozně mrzí, a už jsem to říkal, znova to zopakuju. Když si říkal nějaký západní politik, já teďka nevím, jestli to byl Klausewitz nebo jestli byl někdo jiný, že Slovani se nedají, Slovani se nedají porazit, pouze se můžou navzájem vybít. To je jediná možnost. A tady to navzájemné vybíjení nastalo. A já mám ještě horší obavu. Každá válka jednou musí skončit, tak nebo tak. Byl jsem napadán nějakým tím chci válkem, že jsem chci mír a tím, že chci mír, takže podporuju, aby Ukrajina prohrála. Mně je úplně jedno, kdo vyhraje. Jo, protože to, to není moje zem. Já mám starost o moji zem. Moji vlast. Ať tam vyhraje, kdo chce. Ale jsem proti tomu, aby se zabíjelo. A tady mám obavy, že po té skončené válce, ta nenávist mezi ukrajinským a ruským národem bude přetrvávat strašně dlouho. Podívejte se, jaká nenávist je mezi Poláky a Rusy. Ta už je taky několik set let. A vůbec není šance, aby se to změnilo. I za toho minulého systému, kdy patřili do stejného bloku Poláci jako, jako, jako Rusové, a na, na, na venek se tvářili jako kamarádi tak ti lidi se nenáviděli. A proto si myslím, že to je ta největší tragédie, že se dva slovanské národy, i když zase někteří říkají, že Ukrajinci nejsou národ, že jsou to Rusové v podstatě, protože tam vzniklo Rusko-Kijevská Rus, ale oni se prohlásili za národ, takže ta nenávist tam bude přetrvávat moc a moc dlouho. A já se ani nedivím, já bych se taky nemohl bavit s představitelem státu. jeho vojáci mi zabili syna, dceru, dítě nebo manžela, manželku někoho z rodiny. No, proto taky e, nemám rád Němce, protože ti se na naší rodině taky podepsali. Tak. Vážení přátelé, se ještě podívám, jestli tady přišel ještě nějaký. jedna nějaká SMSka taky vem. <kohem> no. Těžkou konkurenci pro Pekarovou více svetrovou je Mirka Němcová. A u těch sportovců ona ta příroda většinou vyvažuje. Ona to příroda většinou vyvažuje. Když dá ty svany, ušetří z pravidla jinde. Ale jsou i výjimky. Domnívám se, že třeba Ester Ledecká tam taky ale jistě působí i to, že táta také umí přemýšlet. Samozřejmě je to vedením a u Ester Ledecká byla pod vlivem svého otce, to je úplně bez pochyby. Takže jsou výjimky, ale těch výjimek není zase až tak moc. Tak, vážení přátelé, dnešní pořad je u konce a já jenom chci upozornit, že zítra od 19 hodin tady bude jako host po Skypeu samozřejmě pan profesor Ivo Budil a budeme se bavit o tom, v podstatě politické zhodnocení starého českého přísloví, když ptáčka lapají, pěkně mu zpívají, a neb, naslibujem všecko, pak dostaneš přes hubu. Takže to bude zítra s panem profesorem Ivem Budilem. Ode mne to je vše, já se s vámi vážení posluchači loučím, děkuji za vaši, za vaši účast na tomto pořadu a budu se s vámi těšit naslyšenou i potom na i interakci při zítřejším pořadu. Takže ode mne je to dneska všechno a přeju dobrou noc.